Role ministra školství není lehká. Ministerstvo školství není takzvané silové ministerstvo. Životnost ministra školství zhruba průměrná je asi rok a 3 nebo 4 měsíce. O to těžší může být role ministra, který byl jmenován na konci volebního období, a při té příležitosti máme tu čest, že naše pozvání přijal nově jmenovaný ministr školství Stanislav Štech. Dobrý den. Dobrý den. Pane ministře, jak se cítíte ve své nové roli? No, já se cítím vlastně, když řeknu normálně, tak bych řekl v uvozovkách, a to proto, že pro mě z hlediska pracovní náplně a zátěže se zas až tolik nemění. Mění se moje odpovědnost, moje role, ale vlastně ty agendy, ty problémy a to, co jsem předtím dělal nebo na čem jsem participoval, alespoň na většině těch věcí, ne na všech, tak vlastně tam se to příliš nezměnilo. Jo, je pravda, že vlastně vy jste v roli prvního náměstka na ministerstvu školství tu agendu do začátku nastavoval, takže jste mu dobře... Je to tak, některým agendám jsem byl přece víc vzdálen, takže třeba právě problematice rozpočtu nebo detailů rozpočtu, tak jsem se tolik nevěnoval, podobně jsem se tolik nevěnoval agendě sportu, ale samozřejmě všem třeba těm ostatním agendám základním, které provázejí zejména teda vzdělávání a zejména teda vzdělávání ve školách, tak u toho jsem byl samozřejmě. Vy jste v roli člověka, který má dovést ministerstvo školství do voleb, které přijdou poměrně záhy, to znamená, předpokládá se v říjnu tohoto roku. Máte představu o tom, co by ještě bylo možné za ty následující měsíce stihnout a co je potřeba dotáhnout do konce? Jsou tam nějaké vlastně stanovené priority? Jsou, ale v žádném případě to nemohou být nějaké nové věci, nebo už vůbec ne nové, nějaké koncepční věci. Uvědomte si, že v podstatě to, co potřebuje silnou politickou podporu, legislativní nějaké normy nové, a to vlastně nemůžete, protože to je u konce, že sněmovna vlastně už má ten svůj program a plánovaný na doraz až do konce toho období. Takže nového nic, ale myslím si, že pokračovat důstojně v tom, aby ten proces vlastně navyšování rozpočtu kapitoly školství, tedy posílení vlastně platů učitelů, a nejen na základních a středních školách, ale i v regionálním školství, ale i ve vysokém školství. To si myslím, že je jedna z věcí, kterou je potřeba dotáhnout. A to řeknu jenom jednu větu. Není dobré pořád mluvit v souvislosti s učiteli jen o penězích. Jakoby to vypadalo, že jakoby protože mají nízké platy, tak vlastně jako jsou nějak nekvalitní nebo nic nedělají a podobně. A až je budou mít, tak teprve začnou. Tak to není, ale je třeba si uvědomit, že když se nůžky rozevřou příliš, což se nám stalo za těch posledních 20 let. To znamená, nůžky mezi těmi průměrnými platy učitelů a těch ostatních třeba vysokoškolsky vzdělaných pracovníků, tak je to problém a je to podmínka, jaksi nezbytná kondicio sine qua non, abychom mohli uvažovat o těch věcech nadstavbových. A to si myslím, že je jeden z úkolů, který tady je, dosáhnout prostě maximálně toho, aby neplatil ten rozpočet, ze kterým ministr financí Babiš odcházel vlastně z vlády. To je zcela nepřijatelné, takže to je třeba první úkol. Jo. A jinak si myslím, že je potřeba spíše ty věci, které, ty další záležitosti, které už vlastně byly oznámeny, které už jsou třeba legislativně, nebo dokonce začaly jako už ve školách se implementovat, tak tam jde o to spíš nějakým způsobem, možná nějakým zjednodušením, větší podporou, snížením třeba některých prvků byrokratické zátěže, usnadnit učitelům vlastně akceptaci řady těch změn. Asi myslím, že těch změn bylo mnoho, dokonce možná by se dalo říct i příliš mnoho na ten krátký časový úsek. A vždycky, když je příliš mnoho změn, tak a není dostatečně času na jejich zažití, tak vzniká samozřejmě určité zneklidnění nebo dokonce rezistence. Je pravda, že v tak obřím tělese, jako je vzdělávací systém, ta absorpce těch změn je relativně pomalá. A vy jste mluvil o tom, že peníze jsou tedy tím příslovčím conditio sine qua non. Myslím, že vlastně, jako odvážnou myšlenku, vy jste vlastně mohl toho svého relativně omezeného období v roli ministra vlastně využít k tomu, abyste na tohle upozornil, protože to, co vnímáme velmi silně, a jak víme, že prostě nejenom platy učitelů jsou silně pod průměrem zemí OECD, celá investice
do vzdělávacího systému v České republice je, nebojím se říct, ostudná. Když srovnáme tu míru investice vůči hrubému domácímu produktu na úrovni 3,4%, což je poslední číslo za český vzdělávací systém, a srovnáme průměr OECD, který je skoro 5, a srovnáme to se skandinávskými zeměmi, kde je to více než 6 ve všech čtyřech případech, tak tam si myslím, že vlastně je něco bez, něco zcela podstatného, bez čeho se nemůžeme pohnout vpřed. Budete ochoten jít s touhle zprávou na vládu určitě. A za ministrem financí a za premiérem? Bezesporu určitě. Já si dokonce myslím, že ta vláda jako celek a premiér zejména tyhle věci vnímá, proto začal vlastně, tam byla ta podpora. A dokonce já bych řekl koaliční partneři. Jo? Vezměte si, že to fakt není jenom záležitost jedné strany. Ta koaliční vláda skutečně akceptovala ty argumenty s tím, že přijala ale jistý střednědobý závazek. A teď jde o to, aby to nebyla jenom jedna vlaštovka, že, která jako letošní rok, tedy oproti loňskému, ještě ne úplně tak, jak jsme přesně chtěli, ani 10, ale 8% a tak dále. Jo, je to takové, že je potřeba zajistit to a říct, jestliže chceme, aby k nějakému datu zhruba ty platy tarifní, ty zaručené, vypadaly nějak a vlastně se přibližovaly jako tomu průměru těch platů těch lidí vysokoškolských dělaní, nebo těm aspoň přibližovaly platům v těch ostatních zemích OECD, o kterých jste mluvil, tak my musíme mít jakoby nějak závazek, který bude kontinuální, který bude i pro tu příští garnituru platit, že dejme tomu každý rok dojde k určitému zvýšení. Samozřejmě opoziční strany jsou najednou všechny pro, i ty, co teda jako seřezávali ten rozpočet školství, a některé z nich dokonce odvážně říkají 30 miliard, je třeba to udělat skokově a tak. Jistý program Topola 9. Například. A tam jsem dost zvědavý teda, kdyby jako byla možnost to realizovat, jestli by to takto realizovali. Ale já si myslím, že tohle je třeba v té vládě ukázat, i že je potřeba to zakotvit do těch střednědobých výhledů, vázat to, udělat z toho skutečně jakoby kvazi mandatorní výdaj, aby každý rok se nemuselo zase dokládat, handrkovat se. Například teď i dokonce byl problém, že vlastně se nám demografická křivka přelévá tedy ten na základní školy, a ukázalo se, že třeba jenom nárůst počtu dětí a výkonů nebyl zohledněn návrhu ministra financí. I taková to je jednoduchá věc. To je zvláštní, ale tam si myslím, že teda určitou roli a velmi aktivní musí asi hrát ministerstvo školství, které musí předkládat ministerstvu financí a jednoznačné informace, na kterých může... Myslíte, že jsme nepředložili? Já se ptám. Předložili. Dobře. Ale řekněme, že o těch věcech je potřeba jako jedna, já to samozřejmě budu předkládat, budu na tom trvat. A jenom chci říct, jako když ta debata, je to opravdu základní věc, která musí být vyřešená, musí být garantována, ale znovu říkám, jako není to jako ten jediný úkol, nebo to jediné, o co v tom, o těch podmínkách pro učitele jde. Já se domnívám dokonce, že to je nějaká změna úplně v paradigmatu toho, jak uvažovat o vzdělávání, že nedomnívám se, že by česká společnost a zejména řekněme, politická reprezentace byla ochotná přistoupit na fakt, že vzdělávání je něco, na čem je společnost do své střednědobé, dlouhodobé budoucnosti vysoce závislá, že neustále vlastně řešíme problémy vzdělávání jenom v krátkodobém horizontu a ty požadavky, které vidíme třeba, já nevím, určitých stran, jako to ekonomická lobby nebo nějaká další, tak se orientují na něco, co vlastně ten vzdělávací systém vlastně vůbec nemá řešit. Jo. No, já bych řekl, že se to mění. Já teďka opravdu nechci být nějaký jako nepodložený optimista, ale mně se zdá, že jak strany, které jsou dnes v opozici, tak vlastně i ty koaliční strany, dokonce když se podíváte i na vlastně takový základní stanovisko nového ministra financí, že on vidí maximálně 2-3 priority, kterých není možné jakoby všem navyšovat ty rozpočty, ale že ty 2-3 tady on má a řekne, že jednou z těch priority je vlastně investice do vzdělávání, která je investicí. Tak bych řekl, že i tohle to, i to, jak o tom mluví třeba KDU, ČSL a další, a samozřejmě SOCDEM, kde to bylo vždycky sociální demokracie, jedno z pilířových témat, a taky něco pro to udělala, řekněme, v minulých letech, tak já si myslím, že se malinko mění situace u těch politiků a že to vnímají jako něco, co bude nezbytné, jinak máme problém. A tohle bych řekl, že se začalo trošičku, jakoby, je otázka, jestli budou následovat činy za slovy. To jsem se právě chtěl zeptat, mimochodem, jak říkáte, tak ČSSD sice stále v čele vlády,
došlo k jistému navýšení. Na druhou stranu, když jsem viděl třeba program před krajskými volbami, tak jsem si říkal, že něco špatně, protože vzdělávání tam nemělo ani vlastní kapitolu. A pokud vím, tak vlastně ta vize 2030, které tomu být stavěno, tak se buduje od znovu, což nevypovídá úplně o tom, že by i v rámci strany bylo ujasněno. Tak to byly věci, které měly krajů. Tam já nevím, jako, že by to bylo jednotný. Jako to byly krajské programy před krajskými volbami a teď je vlastně, jakoby, pokud vím, tak ČSSD má jakoby nový program, který dodělala ty programové teze. Tam ta problematika školství jako je. Myslím si, že je tam celá řada principů, které jakoby jsou jako docela pozitivní a není to jenom o tom, jakoby dejme víc peněz nebo prodlužme, dejme obědy zdarma nebo něco podobného. Myslím si, že tam jako jasně je vyjádřeno jako tohle. Ale jak říkám, jo, to je vždycky záležitost té politické konstelace a toho, jak se to nakonec promítne do činu. Ostatně i ten další rozpočet na příští rok už bude schvalovat pravděpodobně nový parlament. Je to tak? No. Samozřejmě. Nemusí to tak být, ale pravděpodobně to bude. Dobře, vy jste mluvil o tom, že peníze nejsou všechno. Co byste tedy ještě z vaší vlastní pozice viděl jako priority pro nezbytný rozvoj vzdělávání v České republice? Když ponechám stranou ten širší koncept vzdělávání, tam ty množiny jakoby školy, školství a vzdělávání se přeci jenom nesmírně silně překrývají. To není, jak někdy někteří experti tvrdí, že to jsou dvě odlišné věci. To jsou malinko odlišné věci, ale silně se překrývají. Takže budu jim mluvit o tom školní vzdělávání. Já si myslím, že jako jeden z prvních kroků poté, kdy, nebo poté, souběžně s tím, jak učitelé uvidí, že společnost jich váží i tím, jak je platí, ta odměňuje, tak si myslím, že jde o jakýsi zaměření na kvalitu a na ty další podmínky, nejenom ty finanční. A já tady vidím dvě oblasti změn, a to je jak změna třeba v oblasti pregraduální nebo počáteční přípravy, to znamená na vysokých školách, ano. Nejenom pedagogických fakultách, ale a tam zejména, kde se domnívám, že jestliže vidíte, jak se konstruují rozpočty velkých univerzit zejmých, no tak vy vidíte, že je to velmi obtížné pro pedagogické fakulty zařazovat prvky přípravy, které by uměly. Jako jistě, že kdyby bylo možné skupiny studentů dělit na malé skupinky, chodit s nima třeba i do základních středních škol, mít čas na okamžitou třeba reflexi toho, co tam bylo, mít čas na já nevím, reflektivní semináře, poté na fakultě z odborníky odjinut nebo dokonce zahraničí. Tak tady rýsujeme nějaký stav, který vlastně dneska téměř jako není možné zajistit v těch podmínkách těch učitelských fakult. A já si myslím, že jak v té pregraduální přípravě by tedy měly dostat jednak prostředky a jednak i možnosti, aby bylo na ně vůbec nahlíženo, aby byly hodnoceny podle přece jen trošku jiných kritérií než fakulta medicínská, farmaceutická nebo strojírenská. Tak to si myslím, že by se mohlo začít dařit pomocí aplikování kritérií akreditací přes Národní akreditační úřad, řekněme. A také financování samozřejmě jaksi vědeckých výkonů, vzdělávací činnosti a tak dále. To je první věc. A druhá věc je, to, co je tady trvale problém, je, že v České republice vlastně neexistuje kvalitní, systematicky vybudované a propojené další vzdělávání pedagogických pracovníků, tedy to, co nazýváme prostě třeba celoživotní profesní růst, a samozřejmě nějaký kariérní růst. Že? Takže samozřejmě tyhle věci jsou propojeny. A jaksi kariérní růst, který bude obcen, víme, jak se dramaticky vyvíjely situace kolem kariérních řádů v zahraničí, takže my známe třeba britskou zkušenost, kdy čtyřstupňový kariérní řád, velmi jaksi nabitý různými vykazovacími povinnostmi, byl po velmi krátké době stažen a jsou to dva stupně a tak. Jo. Takže já si myslím, že tohle propojit je nesmírně důležité. Krátký vzkaz na závěr divákům, zejména učitelům, ale i rodičům. Ten vzkaz bude jednoduchý a já těžce snáším neustále kritické řeči a vzkazy učitelům a školám. Drtivá většina učitelů dělá v těch podmínkách, jaké mají, maximum. Čili já bych jim chtěl vzkázat, vydržte, já udělám, co budu moct v těch 4-5 měsících a já doufám, že předám to žezlo tak, aby i ti další po mně jako se snažili spíš vytvářet ty podmínky, než kritizovat. Ministr školství Stanislav Štech, děkujeme za rozhovor. Já také děkuji. Těšíme se příště.